Ahoj přátelé a kamarádi. Ahoj všichni. Máme tady sobotu, dneska je 15. února a už jsme chtěli dávno vyjet na motorce, ale prostě napadl sníh v Brně, udělalo se škaredý počasí, takže jsme se rozhodli, že pojedeme po velice dlouhé době do Aqualandu Moravia. Ilonka tady sehnala za docela dobrý peníze vstupy za zhruba, kolik to stálo, řekneme to hned na začátku. 550 korun 550 korun na osobu, neomezený koupání v Aqualandu Moravia a 120 minut vlastně saunového světa Forum Romanum. Takže půjdeme se podívat tady dovnitř, jak to tady vypadá, kolik tady dneska lidí, protože dnes končí jarní prázdniny v Brně a začínají jarní prázdniny někde jinde, teďka nevím přesně kde. Takže je tady docela dost aut na parkovišti, takže uvidíme, jak to bude v akvaparku vypadat. Už jsme tady asi tak 2 roky nebyli, takže podíváme se, co se v Aqualandu změnilo, co zdražilo, protože jinak plná cena vstupného je úplně šílená a nesmyslná a samozřejmě na začátku nás uvítala cena za parkování, která činí 70 korun na den. Jediná škoda, že samozřejmě nebudeme natáčet v saunách, tam se natáčet nesmí a ani bychom nenatáčeli, možná něco málo na telefon, jestli ho propašujeme. Uvidíme, ale to bohužel nepůjde. A jinak u vchodu tady není žádná fronta. Máme nějaký 11:30 a žádné fronty tady nejsou. Pamatuju si, když jsme tady jezdili dřív s dětmi, byli jsme tady přímo na 10, když se otvírá, tak tady vždycky stála šílená fronta lidí. Takže jdeme rovnou do prvního patra, kde by měly být společné šatny a vybereme si nějakou skříňku. Zatím tady nikdo není, takže je to super, všichni už jsou ve vodě. Takže už jsme se převlíkli do plavek a vyrazili jsme tady na horní terasu Aqualandu Moravia a je tady samozřejmě strašná spousta lidí. V podstatě všechny tady tyhle lehátka v horním patře jsou zabraný lidima. A v podstatě kdokoliv přijde, jak horní, tak i spodní patro, těch lehátek je tady opravdu spousta a všechno je totálně zabraný. Není tady absolutně místo na to si tady najít samozřejmě místo, všichni chtějí mít místo a když je 5členná rodina, zabere 5 lehátek, což je jako taková ta klasika. Jediná výhoda je, že tady za náma teďka aktuálně jsou ještě lehátka, který slouží k tomu, že vlastně tady si odpočinete a nesmíte tam nechat ručník. A když ho tam necháte, tak hned tady někdo přijde a hned vás v podstatě s těma věcima vyhodí, což je super v tom, že si opravdu každý, kdo chce chvilku opravdu odpočinout, může odpočinout. Nemůžete tam nechat osobní věci. Jinak bazén vypadá docela jakoby narvaný. Hlavně hodně všichni lidi jsou tady u baru. A což je specialita tady toho akvaparku, který je docela jakoby drahej, je, že prostě nefungují žádný vířidla. Tam vidím v dálce nějaký vodní hříbek, kde prostě nestříká voda. Divoká řeka, lidi to roztáčejí sami své volně. A výřivý lavice jede tady jedna a trysky nestříkají, takže půjdeme si to tady prvně projít. Takže prvně se půjdeme podívat tady do zóny, kde jsou tobogány, což my tentokrát využijeme. Budeme jezdit na tobogánech. Ne, budeme relaxovat. Dneska jdeme relaxovat, takže žádný tobogány nebudou. No a tady je obávaná úrampa, když jsme tady byli poprvé, tak to byl první tobogán, na kterým jsme jeli. A už jedou lidi. Takže tady to působí, že těch lidí není mnoho. A na druhou stranu musíme říct, že vlastně zredukovali počet člunů. Takže tady žádný jakoby čluny nejsou, ale teďka prostě koukám, že tady jeden volný člun je, což je unikát. Tady vedle je trychtýř. Budeme se podívat dolů k tobogánu. Takže už se tady začínají tvořit fronty. Ale lidí mě přijde tak jako akorát. Tady si můžete za 150 korun
přednostně půjčit člun a sjet jednu jízdu. Jedna jízdna přednostně 150 korun. Tak na kamikaze evidentně nikdo nejezdí. A jinak, jak jsem říkal, tady jsou fronty a čekají na čluny. Tím, že zredukovali počet člunů, tak ta fronta je nesmyslně dlouhá. Čeká se, až někdo si ten člun půjčí, vyjede nahoru, sjede a pak se ho může půjčit další. Ale překvapivě těch lidí tady není mnoho. Myslel jsem, že to bude horší, že? Jo, tak hlavně se koupou v bazénu. Hlavně se koupou v bazénu a venkovní část s tobogánama, která funguje přes léto nebo od jara do podzimu, tak je uzavřená. Takže vlastně jediný tobogány, které fungují, tak jsou tady vlastně v téhle místnosti. A ještě je tady novinka, pokud máte děti, které chtějí jezdit na tobogánech, no někdo tady řve, a vy sami nechcete, tak si můžete pronajmout člověka, mistra slidera, a on bude jezdit s vaším dítětem. Ale tohle nevíme, kolik stojí, to by mě opravdu zajímalo. Takovou dobrou brigádu, že jezdíte celý den na tobogánek, a či vám za to platí. No teďka procházíme tady spodní chodbou z bazénu. Dětský svět. A tady je to prostě jak na čínském koupališti. Tady další vodní svět pro děti. A tady by měla být taková relaxační zóna s výřivkama. Nebo s teplýma bazénama. A tady si můžete pronajmout lehátko za 159 korun na den a na osobu. S takovým polstrem. Tady jsou dvě takové jakoby výřivky, což v podstatě nejsou výřivky. Jsou to takový klidný bazény, kde to nevíří a ty lidi sedí a čekají na nějaký zázrak. A tady odpočinková zóna pro malé děti, vypadá to pěkně, jak v pohádce. Takže jsme si to tady prošli a teďka už konečně půjdeme do bazénu. Už jsme v bazéně, tady tlačení se lidí. Protože jsme chytří, tak máme čepice, protože venku bude zima. Po zkušenosti minule? Teď už jsme ve venkovní části. Teď jsme v venkovní části. Dneska je krásný den, svítí konečně sluníčko. Třeba nám zapnou ty výřivy. Vlastně na to, že je tady tak 3000 lidí, tak vlastně nic není zapnuto a nic nefunguje. Samozřejmě nádherný záběr z tom bazéně, vidíte na Pálavu, což je úplná bomba. Pálava, takhle krásně před námi. Jak se ti tady líbí? Paráda. Brýle, čepice, není nám zima na hlavu. Korně prostovlasému člověkovi, takže čepice je docela důležitá, ale nesmím se zapomenout, abych se nepotopil a čepici si nenamočil. Takže v podstatě celé venkovní části je všechno vypnutý, nic není zaplý, žádný vířidla, nic nevíří, což je strašná škoda. Na to, že vlastně ceny vstupného normálně, když to nekoupíte tak výhodně jako my, tak jsou stejné jako v létě. Což je asi 800 na osobu bez saunového světa, ale hlavně v létě jedou venkovní tobogány, venkovní bazény, tady vlastně za náma, jakoby dole. Že teď je vlastně to jakoby omezeno na jediný venkovní bazén s dvěma takovýma koupacíma káděma, kde se budeme ještě podívat. A cena 800 na osobu mě přijde strašná na to, že je fakt všechno jakoby povypínaný, prostě nevím. Když jsme byli kdekoliv v Maďarsku, ve Slovinsku, tak je vždycky všechno zapnutý. Je fakt, že většina mají ty vouchery, ale i tak, když jsou tady 4-5 lidí, tak to je za 2000. Jako tím, že bychom jeli 4 i s dětmi, ale my jsme to pojeli jako valentýnský pobyt,
tak by nás to stálo asi 2000 nebo 2000 něco ve 4, že už přece jenom naše děti už nejsou malé děti. A tak v podstatě pro 2 lidi dali jsme za to nějakých 1100, hlavně s tím, že máme vstup do saunového světa na 2 hodiny, což nám přijde jako dobrá cena a vlastně koupání tady neomezeně v Aqualandu bereme jakoby bonus navíc. Jako bonus, takže tím pádem ta cena je dobrá, ale pokud to platíte plnou cenu 800 Kč na osobu, celodenní vstupné a nemáte v tom sauny, tak mě to přijde šílený a neúměrný tomu, co tady je, funkční a na to, kolik je tady lidí. Tady jsou ještě dva takový nádrže, teplejší než tady ten plavecký bazén, který má 35 stupňů. Teď jsme v jedné z těch kádí, tady v tom bazéně. Kolik má voda? Nějakých 40 stupňů? 40 stupňů, ukazuje teploměr. Termální pramen. A voda je tady opravdu teplá, takže to je super. Ale samozřejmě to nějakým způsobem nevíří, tady lidi pouze jenom tak sedí nebo stojí. A tady zatím je ještě vlastně jeden takovýhle bazén. Už by bylo léto a dalo se jezdit k moři. A tady ta voda je opravdu teplá, to je super. Takže se nahřejeme, máme krásný výhled na Pálavu, což je bomba. A tady se krásně páří z druhého bazénu, který je samozřejmě chladnější, s kterým jsme připluli. A aspoň se trošičku schladíme, než půjdeme do saun. Takže půjdeme se podívat do druhého bazénu, teplejšího. Tady ten má tak 35 stupňů. Už jsou schůdky, takže je to taky pohodlnější. Ale je v podstatě stejně teplá voda, jak v tom druhém bazénu. Když jsme zase normální teplotě, je tady nějaká teplota, nějakých 32 stupňů bych to viděl. Půjdeme se podívat ještě do vnitřní části. Je tady úplně čínské koupaliště. Vidím masakrálně úplně. Se divoká řeka, je zapnutá. Je zapnutá, nebo není? Já myslím, že nejede, to je prostě lidi roztáčejí vlastní energii. On se to jako trochu točí, ale to je tím, jak ti lidi chodí sami do toho. A nejvíc lidí tradičně u baru. Bar je vlastně umístěný pod vodou. Míchané alkoholické nápoje 159 Kč, alkoholické 139 Kč. My jsme se krásně vysaunovali, prohřáli, byli jsme na 2 ceremoniálech. Na prvním bylo úplně minimum lidí a na druhém už to bylo docela plný a teďka si dáme nějakou dobu rybku a dostali jsme tady takovýhle krásný valentýnský srdíčka. Od Saši. Od Saši. Takže tímhle zdravíme Sašu, Sašu děkujeme. Takže dáme chvilku relax a pak samozřejmě půjdeme ještě do bazénu. Tak jsme si chviličku tady odpočinuli na lehátkách a půjdeme do bazénu a takhle to tady vypadá teďka aktuálně. Narváno a jsou tady i animace, ale hlava na hlavě v bazéně. Venku pár lidí, takže vezmeme si naše čepice a půjdeme ven. Čepičky, jdeme ven. Do toho zadního? Do toho předního. Doleva? Doleva. Čekáme na bubliny, dívají se na nás jak na exoty, že máme platelné čepice. Je to fajn? Není nám zima na hlavu. Přesně tak. To jsme obkoukali minule, když jsme byli v takovém akvaparku. A bylo tady víc lidí s pletenýma čepicema, teď jsme tady jediní.
jsme vykoupaní, prohřátí, bylo to super. Za ty peníze, za které jsme to měli, jak jsme říkali, kolik to stálo, 550-590 korun na osobu, 2 hodiny saunování a celodenní vstup do Aqualandu Moravia, tak to byla bombastická cena. Jinak tady se díváme na ceník, tak normálně celodenní vstupný jenom do Aqualandu stojí 900 korun, takže za ty peníze za mě to teď aktuálně nestojí přes zimu, protože je vlastně polovina akvaparku zavřená. Takže aspoň jsme vám udělali takový obrázek, jak to tady teďka přes zimu vypadá a za jaký peníze se to dá koupit a co za to zhruba můžete mít. Mějte se všichni krásně a příště u dalšího videa zase někdy. Ahoj. Ahoj.